Takže čau si lidi, tady Extrakt.cz a já vás vítám u dalšího videa. Dneska je to tutoriál a je to vlastně tutoriál, který jste už mohli poznat názvu videa, jmenuje se to jak stahovat vlastně hudbu z počítače do mobilu, když máte iPhone. Je to úplně na jakékoliv iPhone prostě. Vlastně já jsem se sám divil, že vlastně hodně mých kamarádů nebo lidí, který znám, neví prostě, jak se to tam dá a furt tvrdí, jak je iPhone hrozný, že se tam musí všechno kupovat, každou písničku si musíte koupit a tak dále. Prostě úplná blbost. Takže já to teď jdu ukázat pro ty, kteří neví ještě, jak se to dělá. Takže nejdřív si musíte stáhnout iTunes. To je prostě, jdete na internet. Prostě, když si zapojíte iPhone do počítače, tak prostě vám vyskočí ten iTunes a tam máte úplně jakoby všechno. Takže dáte si prostě iTunes. Tady máte iTunes, Apple. Dáte stáhnout. Tady prostě nic neděláte, dáte prostě stáhnout. Tady už jsem to jednou stahoval, jak vidíte. A jednoduše už to máte, prostě stáhne se vám to jako každý prostě program, tam proklikáte ano a tak dále, prostě úplně v pohodě to stáhnete. Když to stáhnete, zapojíte si do toho mobil do zařízení, do počítače a objeví se vám prostě jakoby váš mobil a tady někde na nějakých políčkách, nevím přesně kde, no takhle nám to bude vypadat, tak tady budete mít hudbu. Můžete se tam dát i filmy, jenom když se nějaký videa, třeba dlouhý, nějaký fotbal, nějaký sport, cokoliv. A budete to tam mít. Tak ale teď jsme u hudby, takže do hudby. A takže stáhneme si, nebo nemusíme stáhnout žádnou hudbu. Nebo jdeme si stáhnout nějakou hudbu. Takže písničku máme stáhnutou, já jsem si stáhl Stephen Crossfire. Prostě úplně první, co mi vyšlo v odběrech mých. A taky vám udělám screenshot vlastně od abecedy jakoby SK, že tu písničku tam prostě nemám. Takže tak. A teď prostě úplně jednoduše, jaký tu máte stáhlou, buď na ploše nebo úplně kdekoliv jinde, tak jenom prostě přetáhnete. Prostě to tam jenom dáte jak do nějaký složky, prostě jako kdybyste to dávali do nějaký složky, pustíte to a máte to tam. Prostě opravdu hrozně jednoduchý. Já vám ještě udělám vlastně screenshot teď z toho, jak tam ta písnička je. Tak máte to tam, je to prostě pod tím Shower, Stephen Crossfire a blablabla. Takže to by bylo asi všechno, je to úplně jednoduchý, vidíte sami. Takže já velmi doufám, že se vám pomohlo. A pokud ano, nezapomeňte dát like. Pokud ne, dejte dislike a napište vlastně, jestli vám to nejde, takže určitě prostě mi napište koment, když tak se mě zeptejte i na e-mail, to je všechno. Takže nezapomeňte dát like a odběr, pokud myslíte, že by to pomohlo i vašim kamarádům, tak to nezapomeňte taky sdílet. Takže to je asi všechno, co bych vám z tohohle videa řekl. No a já s vámi loučím, takže čus.